Tage der Rechtlosigkeit müssen enden. Und die Tschechoslowakei, jener Staat, der den Frieden in Europa stört, dieses Flugfeld bolschewistischer Flugzeuge, muss von der Landkarte Europas verschwinden. Die Deutschen in der Tschechei sind weder hilflos noch verlassen. Das sollte man zur Kenntnis nehmen. Především odevzdat okamžitě pohraničí Německu. To už je teď nevyhnutelné. Odpor ulice zlomíme, o to nemějte starost. Máme přece v rukou policii a četnictvo. Hoď započítá z demisi vlády. Ale Beneš se pořád ještě nemůže rozhodnout. Kdyby ale chtěl dosadit vládu, která by začala s tím, že se bude bránit, potom by banky zastavily výplatu peněz a všechno hrdinštění by bylo rázem v troubě. A kdyby někdo chtěl zavolat na pomoc Rudou armádu, potom otevřeme u Podmukel hranice a pustíme do Čech Hitlerovy divize. Dělal nic, jo? Pospíchej, ty svině! My tě zastřelíme. A s tebou půjde do povětří celá strážnice. Jestli ty mužem! Ty česká kurvo! Ty! To je náš konec. Nesmysl. Válku chtějí jen komunisti. Co se nám stane, když vyklidíme Sudety? Co tomu řeknou lidi? A kdo se jich bude ptát? Mobilizace byla nutná, už s ohledem na naši veřejnost. Sám jsem to Benešovi poradil. To je takový delikátní interval. Lidé potřebují trochu času, aby se smířili s tím, co musí přijít. Našincům to vysvětlíme snadno. Když přijde Stalin, tak o tu 1000 přijdu. Hitler mi nechá. Tak to jsem radši pro Hitlera. Platit! Aber Hoffmann. Co je to, pane nadporučíku? Venku čeká německá přejímací komise. Tak rychle, dejte mi plány. Nevíte, co je kapitulace? Vlázníte, člověče! My se sadě to nehneme. Vymlčte! Co si pomyslí o naší armádě němečtí důstojníci? Naši vojáci mají v sobě víc cti než vy. Ven! Okamžitě ven! To neuposlechne, to zastřelím! Zradili jste nás, lumpové. Chlapci! Půjdem. Sami nic nezmůžem. Ale Němci nesmí dostat nic! Nic, kamarádi, zničte všechno! Rozbijte to!
takovým darebákům musel umřít náš Jirka. Naplivat na všechno. Naplivat je málo. Musíme je vyhnat. Ale všechny, co to zavinili.